tady klasický office na šafru z auta. Já tady ještě dávám ven vlogísek vlastně 131. Musím to tady zveřejnit, už se to doma nahrálo. Pohoda. Jedu na dílnu makat na držákách na intercooler. Je tam strašná zima, káma, tam zmrznu, umrznu. Strašný, nechceš v téhle zimě dělat nic. Tam jako nemá smysl topit, nevytopíš to. Nechceš. Ne. Kluci, pozor. 5, 4, 3. Krásný dobrý den, já vás vítám po krásný dobrý Street Life. Jsem tady já, Lukáš Hárek, a tady mám hosty dneska, je tady Luka Lejker. Ahoj. A Daniel Matla. Ahoj. Připravili jsme si pro vás soutěž, můžete vyhrát Bitfaxi s Michalem a přijeme Cečka, takže 3 Bitfaxi a 3 Bitfaxi. Tady to video a na e-mail, který je tady dole uvedený, napsali, kolik koní má Michal Reichert. A? To zase klí, Pepo. No, taky lidi. Moc lidí. Takže jsme to měli vždycky tak, že jsme věci vydávali z dodávky, až když jsme potřebovali. Počkej, když to máš, nebo? Ale koníčky tím, jakoby, jak jsem nějakým způsobem založil rodinu, tak ty všechny koníčky šly prostě stranou. No. Jasně, takže byly práce a rodina. Přesně tak. No. Dneska je první den od té doby, co mám GoPro 5, když jsem si ho zapomněl a nemám ho u sebe, takže natáčím na telefon. Nicméně já jedu vyzvednout kardan, už je hotovej, že tam na montu, nevím jestli dneska, možná dneska, maximálně zítra, budeme k tomu stíhat časově a ještě musím udělat ty držáky na intercooler, nějaký věci. Každopádně ve čtvrtek máme zase livestream, už jsme to domluvili. Host zatím zveřejněný není. A tak. Tak a tohle už je nový kardan. Tady to je ze 14 a tady to je ze Supry, z trojkový ze 154. Tohle z toho zbylo, starý zadek ze Supry a tohle je předek z RBčka. Takže kdyby tohle někdo potřeboval, tak je to na prodej a tohle prodám taky, to taky nepotřebuju. Takže takhle to vypadá, krásná věc. Takže konečně po úmorné dlouhé době vyvíjení držáku na intercooler je to hotový, je to na své pozici. Už se musí jenom pohopsat ty držáky, trošku to obrousit, nalakovat samozřejmě. Takže intercooler tam konečně bydlí. Krásně to vychází na vzduch, na všechno. Teď se tady vymyslí vlastně, tady bude přívod sem. Kecám přívod. Odsaď bude přívod sem do intercooleru, kde se vzduch bude chladit a z intercooleru bude vzduch sem do sání, aby mohlo jedné jezetko pořádně dýchat. Takže tak. Jestli oni, ale prostě se tam pomrdalo, ale tam blbě udělaný uložení kardanu. Ne, blbě udělaný je prostě na špatný pozici, ale takže jo, je blbě. Asi bude 15 cm jinak, nevím, jestli to postrali oni, nebo já už si to nepamatuju. Nicméně musí se to nechat předělat, není to zase nějaký extrémní zámrt,
je to zámr, co se týče času, že tam musím zajet, je to na druhé straně Prahy a nějaký peníze samozřejmě to prostě bude stát, asi to neuděláš zadarmo. Takže to je jedna věc, dal jsem tam servo, ještě že tam musím nechat vyrobit držák, protože k tomu servu nemám držák a dobrá zpráva je, že ty hadice jakž takž vycházejí, což je super, jenom na jedné hadici se nechá předělat benjo, co jde do serva, to vysokotlaký. Takže to je v pohodě, toho jsem se trošičku bál. Dal jsem tam tu trubičku jsem tam dal od toho řízení, kterou jsme zničili. No, takže něco se udělalo dneska. Jsem šťastný konečně, už tam je ten intercooler, takže už budu moct udělat vedení k intercooleru. Pak ještě vymyslím cestu na servo, ne na servo, na volevej chladič. Takže dobrý, no. Jsem spokojený. Škoda trošku toho kardanu, ale to bohužel to se tak stává, když vy víte něco, co tam nepatří, jo, samozřejmě. Jako třeba to servo a tak, jsou to věci, které vůbec nejde, jestli tam budou pasovat, všechno se to musí předělávat. Jsou ty vývoje a zástavbičky. A nakonec si dáme vyhlášení soutěže. Měli jsme soutěž z driftlife.cz. Byly tyhle ty tři krásné přívěšky Driftlife. A máme tady tři výherce. Já to rychle přečtu, jsou to YouTubeový účty, takže prosím vás, napište mi do zpráv, nebo se mi prostě nějak ozvěte, aby jsme domluvili předání těch přívěšků. Každopádně gratuluju Jarda Šebesta, Kuproslav Oficiál a Jan Rose. Takže tři výherci, tři přívěšky. V příštím vlogu si dáme vyhlášení cen od Michala Reicherta, co jsme měli ve streamu. Jsou to tyhle ty tři dny v taxi a jsou tam ještě tři trička k tomu. Já jsem to bohužel nestihl udělat dřív, makám na autě, nestíhám. Takže dneska se mějte krásně, dejte like, odebírat, nazdílejte to a uvidíme se v dalším vlogu. A nezapomeňte, že ve čtvrtek za dva dny máme další livestream a hosta vám řeknu v příštím vlogu. Jo, takže jo, čau.